jeho žena je tady ta. To je symbolik. Jako žena a ruce jen vidět. To je tady ta. Tady těm bohům byli obětovaní kůňské dítě obětováno, spáleno, popel dali do urny. Tady je urna. A symbol Tanita, to bylo ten náhrobní kámen, kde je vidět obětováno tady dítě pro Tanita. Měsíc, ona je bohyně měsíc. On je bůh slunce, slunko. Přesně jako je Jupiter pro Římané, je Valhamon pro Kartaginěné. Byl Valhamon, bůh bohu. Každá rodina musí obětovat první dítě, kluka, a ne holka. Kluk. Ano? Takže Římané, podívejte se na tady ten náhrobní kamen, který prodával jeden pán na našem trhu. Tady je nakreslený kněz, který nosí v ruce obětované dítě. Můžete se podívat blízko. Obětované dítě dal do rukou Balhamona, která se ohýbala dolů, ruce se ohýbaly dolů, do pece, kde skončil to dítě a spaleno dítě, sbírali jeho popel, dali do urny. Co je tady ještě zajímavé?